Jako v předcházejících letech, tak i v tomto školním roce 2014-15 čeká Základní uměleckou školu v Hlinsku několik vrcholů její činnosti. Jedním z nich, a možná tím nejvýraznějším, je období předvánoční a adventní. Již od samého počátku školního roku se Zuška podílí na kulturním životě města. Vystoupení pěveckého sboru v rámci festivalu Setkání, koncert dechového orchestru školy v domově seniorů Drachtinka a mnoho dalších vystoupení žáků a učitelů při nejrůznějších příležitostech je toho dokladem. V krátkém výčtu bychom rádi pozvali širokou hlineckou kulturní veřejnost na několik akcí v předvánočním čase, při kterých vystoupí žáci školy. Již od 25. listopadu bude v části foyer multifunkčního centra přístupná výstava výtvarného oboru. 28. listopadu v rámci mikulářsko-vánočního jarmarku vystoupí pěvecký sbor školy. 7. prosince v 15 hodin se v centru Jana 23. uskuteční adventní koncert, na kterém také již tradičně vystoupí žáci hudebního oboru. 8. a 11. prosince proběhnou v sále Základní umělecké školy školní vánoční koncerty. Vrcholem tohoto období bude jistě celosouborový adventní koncert ve velkém sále multifunkčního centra, který se bude konat 9. prosince v 17 hodin. Zde se váženým posluchačům představí všechny soubory a orchestry vedené zkušenými učiteli Základní umělecké školy Hlinsko.